Hezký den. Já dnes budu odpovídat na otázku, kterou v různých obměnách dostávám zas a znovu. A trošku řeknu ten příběh, který je zatím. Tuhle otázku mi napsala žena, která by si přála, aby se svým partnerem milovali častěji. Psala mi, že na začátku jejich vztahu byl sex úplně úžasný, milování bylo nádherné, poměrně časté a plné intenzity a vášně a radosti. Ovšem posledních mnoho měsíců se ta dynamika změnila. Partner taky má poměrně náročnou práci, takže se vrací vyčerpaný, vystresovaný a na sex nemá ani pomyšlení. A žena, která mi psala, tápe, co má v dané situaci dělat. Vnímá, že když na něj tlačí, aby se milovali víc často, takže je to kontraproduktivní, že on se tím víc uzavírá, nebo se tak nějak na sílu snaží, ale není to ono. A vlastně vzniká začarovaný kruh, kdy se to celé ještě víc umocňuje. Dokonce psala, že občas i předstírá orgasmus, aby partnera potěšila, protože vnímá i jeho frustraci, kdy on není schopný ji uspokojit. A jak z takového začarovaného kruhu vystoupit ven? Ta dynamika, kterou popisuju, souvisí do velké míry s naším životním stylem a s tím, jak jsme se naučili vnímat sexualitu. A my jsme se naučili vnímat sex hodně skrze napětí, vzrušení a vášeň. A to je něco, co logicky dříve nebo později v té intenzivní, dynamické podobě v dlouhodobém vztahu vyprchává. Ale to vůbec neznamená, že by měla zmizet sexualita jako taková. A znamená to, že potřebujeme změnit formu společného milování nebo změnit fokus v tom společném milování. A v podstatě doplnit něco, co se nám v tom mainstreamu tolik neukazuje jako sex. A já bych tady to vystihla tím, že začneme přemýšlet víc o intimitě a míň o sexu. Víc o milování a míň o vzrušování. Protože to, co můžeme pozorovat v té dynamice, kterou jsem popsala, je, že se vytrácí vášeň a vzniká tam ta frustrace toho, není to vzrušení, cítím únavu. Žena ještě zmiňovala, že partner je o 15 let starší než ona, a tak je i možné, že i vlivem svého věku může pozorovat, že se mění jeho sexuální prožívání, že už tam není tolik toho testosteronu a je to velmi přirozený a zdravý vývoj. A právě proto potřebujeme tu intimitu a milování rozšířit naše pojetí toho intimního vztahu. A to rozšíření spočívá v tom, že se přestaneme soustředit na vzrušení a vzrušování a stimulaci. To je většinou to, z čeho vzniká víc a víc napětí, disharmonie. A představte si, ať už jste muž nebo žena, představte si, že jste muž a že cítíte velkou únavu po tom celém dni a teď za váma přijde partnerka, vaše krásná, úžasná partnerka v super erotickém spodním prádle a vy cítíte, že se vám stejně nepostaví. A většina mužů v tu chvíli zaujme tedy nějaký odmítavý postoj a žena se cítí co? Žena se cítí zraněná, nemilovaná, už není dost hezká, už mě nemá rád, něco je špatně. Teď on se cítí ještě hůř, protože tak to přece není, ale co mám dělat? A vzniká odstup. Vzniká odstup i na té emoční úrovni. A takhle bych mohla pokračovat dál a dál a dál. Co je klíčem? Klíčem je, že jak kdyby zapomeneme na vzrušování a na tu horkost a dynamiku, kterou jsme naučeni si se sexem za každou cenu spojovat a zaměříme se na to, abychom společně vytvářeli chvíle intimního propojení, které může vypadat tak, že se společně obejmeme, že vnímáme dech jeden druhého, že spočíváme v té tělesné blízkosti a
svým způsobem by se dalo říct, že meditujeme nebo že jsme naplno přítomní ve svém těle a s tělem toho druhého. A já používám ten výraz tělo, protože my skutečně chceme předat vládu našim tělům, přestat přemýšlet o nějakých scénářích toho, co by se mělo dít, jak on by se mě choval, jak já bych se měla chovat, co by se mělo stát, jak bychom se měli vzrušit, tohle, tamto. Zkrátka zastavit ten kolotoč myšlenek a jenom se ponořit do té reality vlastního těla a dovolit těm tělům, aby byla spolu. Což je ostatně velmi často klíčem k vytvoření hlubšího partnerského propojení. I v mnoha dalších situacích, třeba když se společně hádáme, tak většinou to jsou ty hlavy, které se hádají, ty naše koncepty, myšlenky. Ale když si dáte prostor, aby se vaše těla dotkla, abyste se obejmuli, tak možná budete poměrně záhy cítit, že mezi těmi vašimi těly existuje porozumění, láska a blízkost. A je potřeba tomu jenom dát prostor. A to, co tady v obrysech načrtám, je něco, čemu říkáme vědomé milování. A je to právě z mého pohledu takový ten chybějící puclík do porozumění naší sexuality, protože zatímco ano, můžeme se učit o technikách doteku, můžeme se učit dechové techniky, můžeme se vzdělávat v tom umění, jak potěšit jeden druhého, jak rozeznít svoje vlastní tělo a tělo partnera nebo partnerky, tak tohle všechno je nám k ničemu, když se nám z toho stane tlak a je velmi pravděpodobné, že pokud ten muž, který byl popsán v otázce, je ve velmi náročné pracovní pozici a podává vysoké výkony, takže je to muž výkonově zaměřený a že tu výkonovost bude přenášet i do světa sexuality a že i tam sám sebe může postavit pod velký tlak a stres, že já tu partnerku neuspokojím. A takže radši se tomu vyhneme úplně. A tohle všechno můžeme rozpustit, když si dovolíme začít hledat jakoby v jiných vodách, co se týká sexuality. A to vědomé milování, o kterém mluvím, je specifické tím, že se vůbec nesoustředíme na stimulaci a vzrušení a naopak vnímáme jeden druhého, vnímáme sami sebe, vnímáme přítomný okamžik. Ono se to velmi snadno řekne, ale v praxi bývá náročné zastavit ten kolotoč těch myšlenek a potom i být přítomní i v tom víru těch pocitů, které se postupně mohou začít zvedat. Protože čím víc blízkosti a intimity dovolíme, tím hlubší pocity s tím máme spojené. Pokud jsou v tom vztahu zranění nebo v životě zranění, tak se začnou vyplavovat i pocity, které jsou takzvaně a jenom zdánlivě nežádoucí, jako je třeba smutek a podobně. A když téhle dynamice nerozumíme, tak se hnedka lekneme a řekneme si, ježišmarja, ona brečí, co se děje, teď tady by měla být vzrušená místo toho pláče. Ale my opravdu potřebujeme jenom spočívat v tom daném okamžiku, dívat se, vnímat a vytvořit takovou blízkost ze srdce jeden s druhým. A ono to postupně dokáže přetavovat i ty naše sexuální představy, návyky, hluboce zažrané vzorce. Téma sexuality je tak silné v našem životě. A dal by se říct, že kamkoliv s tím tématem přijdete, tak vzbuzuje pozornost a současně je to téma, kolem kterého panuje i tolik nedorozumění, kde prožíváme poměrně zbytečně mnoho bolesti. A ty velké výhody vědomé práce s tělem a intimitou spočívají v tom, že jakmile uzavřeme mír se svým vlastním tělem a se svými vlastními pocity, tak se začnou magicky měnit všechny oblasti našeho života. A tohle bych doporučila pro těch prvních pár krůčků zkusit jakoby zapomenout všechno, co jste se naučili o sexu. A když jste jeden s druhým, tak se zaměřit na to, že prožíváte, jako kdybyste spolu byli poprvé, jako kdybyste vůbec nic nevěděli jeden o druhém, jako kdybyste byli takový zvědavý a zvídavý a vnímavý vůči přítomnosti jeden druhého doteku, jeden druhého vnášet takovou určitou svěžest do těch doteků a
úplně zapomenout, což se lehko řekne, zapomenout ty, já nevím, výkonnostní vzorce, že by se teď něco mělo stát, že by on či ona něco měli udělat a jenom být. A to je ten první krůček. A vlastně o ty další kroky se pak stará moudrost našeho těla, ale potřebujeme mu dát výživu skrze dotek, skrze dech a skrze naší takovou pozornou vnímavost. K tomu vědomému milování se můžete dozvědět mnohem víc i na mém webu, kde k tomu tématu mám různé články, pravděpodobně i na mém YouTube kanálu. K tomu najdete řadu dalších videí, kde se vám začnou spojovat ty puclíky. Věnuji tomu i několik hodin v mém online programu Tajemství šťastného vztahu. A ten online program má takové dvě části, kdy ta jedna se zabývá spíš dynamikou každodenního života, emoce, komunikace ve vztahu a jak spolu žít, tak abyste si lépe rozuměli, současně abyste neměli ten vztah úplně plochý a nežili spolu jako bratr se sestrou. A ta druhá část se věnuje právě vědomému milování a takovému, já bych i řekla, předefinování nebo rozšíření pohledu na sexualitu jako takovou, kde najdete i konkrétní návody, co můžete dělat jeden s druhým, tak abyste vytvořili víc radosti, víc blízkosti, víc intenzity ve svém intimním životě. A to je něco, co vám ze srdce chci doporučit. Mluvím o tom online programu, protože to od vás vyžaduje určitou finanční a časovou investici, ale je to něco, s čím můžete začít hned teď. A dokonce s tím můžete začít, i když váš partner nebo partnerka nejsou úplně nadšení, tak už můžete začít sami vstřebávat ty informace, nový pohled na věc. A pokud jenom trochu můžete, tak vás určitě ze srdce zvu na některý z našich živých retreatů pro páry, což je víkendový program, kde procházíme také téma vědomého milování, s tím, že tam dochází i k praxi, která se odehrává v soukromí vašich pokojů. A zase, není to jenom o sexu, protože sex nejde vydělit z toho kontextu našeho života. V sexu zpravidla figurují všechny naše předchozí zkušenosti, pocity, které jsme si zakázali, zatlačili, věci, které jsme neřekli, nebo věci, které ten druhý neslyšel. A to všechno taky potřebujeme uvést do varu, aby se oživila naše intimita. Protože když dáváme stranou svoje pocity, když něco dlouho zamlčujeme, nevyjadřujeme, tak je jenom logické, že to vyprázdní i ten náš intimní život. Takže je důležité chápat, že se nestačí dívat pouze na sex a stimulaci, abychom si vylepšili partnerství, protože všechno je spolu propojené. A právě proto v tom mém pojetí vždycky se zabýváme těmi různými aspekty vztahu, kde hraje roli komunikace, emoce a pak i dotek a partnerská intimita a různé naše zkušenosti a zranění z minulosti a jak s tím zacházet. A tohle všechno vytváří koktejl, který dokáže vnést nový život do vztahu. A opravdu to stojí za to. Já doufám, že jsem vás tímhle videem inspirovala, že jsem vám dodala třeba i nový úhel pohledu nebo novou naději a opravdu to, že vaše sexualita nějakým způsobem skřípe nebo je zastavená nebo tam prožíváte neporozumění, tak to určitě neznamená, že váš vztah je určený k zániku nebo že už takhle budete trápit do konce života, jenom potřebujete objevit nové úhly pohledu. A to v drtivé většině situací je možné. Takže vám moc držím palce. Pokud vás tohle video inspirovalo, tak ji sdílejte. A já se opět budu těšit na viděnou.